Ahoj kluci a holky, nazdar prckové, já jsem Jirka Hadaš a vítám vás v dalším díle Školy kouzel s báječným časopisem Mateří douškou. A pozor, protože se blíží Vánoce, tak jsem si pro vás připravil super speciální vánoční kouzlo. Jdeme na to! K tomuto kouzlu budeš potřebovat obyčejnou minci. Může to být koruna, dvojkoruna nebo pětikoruna, kterou použiješ z vlastní pokladničky, ale ještě lepší bude, když ti půjčí přímo divák, pro kterého kouzlíš. O to větší kouzlo, o to větší vánoční překvapení to bude. Pak vezmeš vánoční papír a tu minci do toho papíru zabalíš úplně jednoduše jako opravdový vánoční dáreček. Vezme další balící papír a ten náš malinký balíček do něj stejným způsobem zabalíme. No a pak ještě vezeme třetí vánoční papír, do kterého my zabalíme ten prostřední balíček. Pak vezmeš kouzelnou hůlku, vyslovíš zaklínadlo abrakadabra a když ten velký balíček rozbalíme, vytáhneme z něj prostřední balíček, který také rozbalíme, tak nám tam zůstal ten malý, nejmenší balíček a ten, když rozbalíme, tak kluci a holky, dávejte dobrý pozor, místo koruny jsme vyčarovali 100 korunu. Wow! To je kouzlo, to je neuvěřitelné, to je doslova vánoční zázrak, koukejte. Aha, jak jsem to udělal? No přece takto. No, a tady je to mé tajemství, ale pšt, kluci a holky, opět mě musíte slíbit, že to nikomu neprozradíte, že to tajemství zůstane jenom mezi námi. A pojďte se podívat, co všechno si předem musíte připravit. 3 různě barevné balící papíry, z toho jednoho vystřihnete nejmenší čtverec, který by měl mít stranu o délce minimálně 12 cm. Potom z dalšího barevného papíru si vystřihnete větší prostřední čtverec, který má stranu délky 15 cm. A pak jeden papír, ten největší čtverec, který má délku strany přibližně 17 cm. Pak si ještě musíte samozřejmě předem připravit tu 100 korunu, kterou na závěr kouzla vyčarujeme. A ještě minci, ale tu si připravovat nemusíte v případě, že vám ji půjčí divák, pro kterého kouzlíte. A teď vám, kluci a holky, ještě prozradím to nejdůležitější, ten tajný kouzelnický gimmick. To slovo gimmick je slovo, kterým nahrazujeme slovo fígl. A ten fígl, o něm nesmí ten divák vědět. Já už jsem si to předem připravil, takže tyto dva čtverečky vy si k sobě přilepíte takto pěkně na střed. Jako já, koukejte. Jak už jsem říkal, já jsem si to už předem připravil, takže jsem to takto jednoduše obyčejným lepidlem přilepil uprostřed k sobě. No a vy si předem do jednoho nejmenšího čtverce schováte tu 100 korunu, zabalíte, pak to zabalíme do toho gimmiku, do toho tajného fíglu, o kterém divák neví. Teď to otočíme na ten stůl, aby o tom nevěděl. No a kouzlo máme připraveno. Postup je následující. Vezmeš si minci a zabalíš ji do toho nejmenšího čtverce. Úplně jednoduše, opravdu, jako by zbalil vánoční dáreček. Pak vezmeš prostřední čtverec, do něj vložíš ten nejmenší a pozor, teď když to balíš, musíš prsty zakrývat ten tajný gimmick, o kterém divák neví. Ten divák nesmí vidět ten falešný balíček, který je přilepený ve spod toho papíru. Takže to zakrývám těma prstama. A musíme teď docílit toho, aby ten balíček, co je uvnitř s tou korunou, se dostal do spod a nahoru se dostala 100 koruna. A to je jednoduché. My to jenom takto musíme otočit. Teď je koruna tady a tady 100 koruna. A jak to uděláme? Je to úplně přirozený pohyb. Když takto do toho prostředního balíčku zabalíme balíček z mincí, jenom to ukážeme divákům, tady už ale je ta 100 koruna, a převrátíme to sem nahoru. Takže kluci a holky, je to velmi přirozený a jednoduchý pohyb. Na začátku tady nahoře je ten menší balíček s tou mincí. Ukážu divákům, tady už mám tu 100 korunu a takto to překlopím na ten největší balící papír. Zabalím to, vezmu kouzelnou hůlku, vyslovím abrakadabra. No a teď, když už to rozbalíme,
tak můžeme být v klidu, protože už víme, že máme kouzlo připraveno. A když rozbalíme ten prostřední balící papír, vytáhneme ten nejmenší a když ho rozbalíme, tak místo té koruny je tam 100 koruna. Wow! No a to je všechno. Kluci a holky, protože toto kouzlo je trošku náročnější na přípravu a máme tam poprvé důležitý kouzelnický hmat, tajný fígl, tak si ten návod puste ještě jednou, nebo ještě nejlépe podívejte se od začátku na celé video, jak to kouzlo jsem předváděl vám jako divákům, potom zpátky na ten návod a když to pořádně natrénujete, tak věřím, že si s ním o Vánocích užijete spoustu legrace. No a já už se budu těšit na další díl školy kouzla s mateří douškou. Ahoj! Další super kouzla najdete v každém vydání mateří doušky.